Ahoj děti. Nacházíme se na straně 39, nadepsané D2 a už budeme dělat třetí cvičení. Prosím, přečtěte si zadání. Počítej s pomocí dopočítadla nebo z paměti. Pozoruj dvojice příkladů pod sebou. Já si myslím, že tohle to zvládnete. A jestli to zvládnete spíš z paměti, tak budu ještě radši. Přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak výborně, hotovo. 7 plus 9 rovná se 16. A teď se podíváme ten příklad pod tím. 9 plus 7, ano, je to tady otočené, dominová karta. No a 9 plus 7, to už jsme se učili. Když jsme se učili 9 plus, to je také 16. Takže 7 plus 8 rovná se 15, stejně jako 8 plus 7. Takže to je příklad, který jsme se také učili. 7 plus 4 rovná se. 11, ano, ale koukejte se, když to otečíte, tak máte příklad, který jsme se ještě neučili a teprve se budeme učit a vy už ho umíte, protože 4 plus 7 rovná se taky 11. 7 plus 5 rovná se 12, stejně tak jako příklad, který se teprve budeme učit a vy už ho umíte. 5 plus 7, 12. No a 7 plus 6 rovná se. Ano, správně, 13. No a 6 plus 7 umíte také. No a teďka jenom kontrola, jestli nám to všechno svítí zeleně. Ano. Takže díky tomu fíglu s dominovou kartou, že to můžete usčítání takhle otočit, tak umíte i příklady, které se budete teprve učit.